Ahoj, vítám vás u mého vlogu nebo něco podobného, ale ne vlog. Dneska si něco řekneme o současném stavu PC hraní, protože mě to začalo docela dost štvát. Bral jsem v potaz spoustu her, ale bral jsem záběry z Battlefieldu Hardline, který je teda v betě, a Watch Dogs. Jak jistě všichni víte, tak moje sestava nepatří úplně k něčemu výraznému, skoro bych řekl, že patří k takový hodně nízký střední třídě v současné době. I když možná jde střední třída obecně, protože se hardware za posledních, nevím, za poslední 3-4 roky moc extra nezměnil. Nicméně, jde mi o to, že já mám Core i3, 12 GB RAM a osekanou GTX 560 SE. Což v podstatě znamená, že vy víte, co to znamená, je to prostě průměrná sestava. A kdykoliv jsem někde v diskuzi a někde napíšu, co mám za sestavu, všichni říkají, že to je prostě shit a že si na tom nezahraju, že se na tom zahraju, ale tak prd. No, nebo špatně, anebo že by chtěli vidět, jak teda mi ta hra jde, že to je nesmysl. Tak, teďkonc všichni u Watch Dogs křičeli, no většina křičela v diskuzích, že jim ta hra jede prostě špatně. Hodně špatně. Že se nedostanou přes 30 fps, anebo že prostě i když to hrajou na minimum, takže tam jsou neskuteční propady pod 30 fps. Já tu hru hraju na střední až vyšší. Samozřejmě s vypnutou ambientní okluzí, protože ta žere strašně moc výkonu a na to už prostě nemám výkon. Nicméně já se držím i při tom nastavení střední až vyšší ve Full HD a držím se stabilně 30 fps, i když jedu autem. I když jedu autem na téhle sestavě. Jak můžou lidi, co mají počítač, že za 30-40 tisíc, to nemít plynulý? Třeba Total Biscuit. On má dva GeForce Titány. A nejede mu to plynule, pořád tam má propady pod 30 fps. Ne, nemá, vlastně to neříkal. Ale prostě mu to nejede úplně plynule. Můžete mi říct, co sakra ty vývojáři dělají s počítačem, jak může na takových sestavách ta hra jet špatně a pak na mnohem slabších a starších sestavách jet ta hra líp? Co to sakra je? To je jedna věc. Druhá věc, co mě teda hodně štve, řekněme, tak jsou úplně fejkový hardwareový nároky, co to jde. Fakt úplně strašně fejkový. Třeba u Hardlineu bety tak psali, že k tomu, aby jsme si tu hru zahráli nějak normálně, tak potřebujeme Core i7 a GTX 660 Ti nebo něco takového. Cože? Tentokrát u tohohle, tak to hraju všechno na high na té hře, zase kromě ambientní okluze, a mám tam 60 fps v jakýkoliv situaci na mý sestavě. Ještě při nahrávání přes Fraps, tak to mám omezený na 30 fps, protože jsem si to nastavil ve Frapsu, ale pořád je tam těch 30 fps i při nahrávání Frapsem. Můžete mi říct, kde sakra je využitá ta Core i7? Proč Core i7, když Core i3 to zvládá? Takže jakmile někdo řekne, že prostě že si jde postavit sestavu, prostě počítač na hry a dá si tam prostě spoustu drahých a zbytečných věcí, například teda Core i7, proč? Pochopil bych to na úpravu videa, teďkon zrovna úpravu tohle video, jsou tam nahrávky s vysokým bitratem ve Full HDčku, protože jde přes Fraps a ano, je to trošku, to je trošku, je to dost na prd, to je pravda, ale na hry, proč cokoliv lepšího, než je Core i3? Nebo teda i5 se dá využít v některých situacích, protože hry jsou některý příšerně neoptimalizované. Ale teď se dostávám k další věci. Ty hry nevyužívají ani ty podělaný dvě jádra. Teď přednedávnem jsem si spustil Assassin's Creed 4. Teprve teď. A koukal jsem se na využití mýho procesoru a to bylo neustále na nějakých 40%. A grafika na 80%, to znamená, že brzda byla procesor. Jenže ta hra ho nedokázala využít víc, aby nakrmila víc tu grafiku. Ta hra využila celý jedno jádro mýho procesoru. A ještě část, malinkatou část toho druhého. Z mých čtyřech teoretických jader. Protože mám fyzicky dvě, ale mám tam ještě hypertrading, takže takhle. Takže využívalo to jedno fyzický a kousek toho druhého fyzického. Ty zbylý dvě se ani nedotklo, ani ty dvě vlákna prostě nebyly využitý. Takže ten člověk, co měl třeba i5 taktovanou na nižších frekvencích než moje i3, tak s tím mohl mít problém. Možná, že i větší než já. Ne, možná určitě. Ty procesory jsou úplně totožný. To se výkonu na jedno jádro týče. Co to sakra je?
co to sakra je? To je jedna věc. Druhá věc, no, ta furt druhá věc, ještě už je několikátá věc. A možná, že hodně pospíchám, ale to neřešte. Opět se vrátím k tomu Watch Dogs. Teďkonc vidíte, teda, když se tam to koukám, tak tam jsou to násilní grafiky, to už jsem říkal předtím. Nicméně, teď přednedávnem vyšel mod, který odemknul věci, které už v té hře přímo byly, ale byly zamčený. Hráči si stěžovali, že Watch Dogs jede v blbě a má ještě horší grafiku, než byla představovaná na E3 v roce 2012, což je pravda a já s tím naprosto souhlasím. Ta grafika v roce 2012 na E3 byla úplně luxusní, ale teď vypadá to jak Sims, já nevím, ten feeling z toho je takový podobný. Pravda, úplně to nemám na max, ale ta grafika se tolik neliší. To za prvý. A za druhý, ten mod teda odemyká věci, které už v té hře byly, to znamená, že byly uměle zamčený Ubisoftem. Proč to sakra dělali? Teď, když se nad tím zamyslíte, tak je tady jenom pár věcí, které to mohli zapříčinit. Buď to Ubisoft byl zaplacený Sony nebo Microsoftem nebo obouma, aby skriplil tu hru na PCčku, aby prostě si konzolisti mohli říct, OK, máme to stejný jako na PCčku, konzole next gen, super, fajn. Jenomže, kdyby to pustili úplně na max, tak jak to, jak to mělo být v tom E3 2012, tak by zjistili, že next gen je totálně na prd. Totálně na prd. Ty next genový konzole, tady je zajímavý bug, ty konzole next genový mají integrovanou grafiku v procesoru, ty mají AMDčkový APUčka. Co? Jako chápete to? Proč sakra v poslední době jdou ty hry do kytek? Proč? Když to nedává žádný smysl. Když, jako, já pochopím ten Ubisoft, OK, mají z toho peníze, ale proč to takhle kurvě, musím takhle mluvit, to se fakt nedá. Tomu se asi už nedá nic říct, jenom jsem chtěl prostě takhle to dát najevo ven, možná, že teďkon bude všem připadat, že hrozně kopíruju Total Biscuita. Možná máte pravdu, ale mám úplně stejný názor jako ten člověk. Úplně stejný názor. Proč? Možná, že by bylo dobrý dát mi to vědět do diskuze, nebo já nevím. Rád bych si o tom s někým normálním napsal něco, protože já jsem zjistil, že pár lidí vždycky v diskuzi má stejný názor jako já, to je jasný. Ale pak je tady hromada lidí, kteří mají úplně jiný názor a myslí si, že jsou bohové, nebo já nevím. Prostě proč? Proč? Uslyšíte mě u dalšího videa. Tohle to bylo hodně negativní, hodně, řekl bych, že ukřičený a sprostý, za to se omlouvám, ale tohle to je fakt nehorázný. Děkuju za zhlédnutí a uslyšíte mě příště.